mistra historického šermu Bellatory. A profesora tanečnice Lenka. Doufám, že příští rok se opět zde znova shledáme. Buď ve stejném počtu, nebo s jiným. Buď s vámi všemi, nebo jenom s některými. Nebo vůbec úplně jinýma lidma, ale... Tak. Ale samozřejmě, nyní se s náma můžete vypotit, můžete si na nás přitáhnout, dostat si posty, si autogramy předáváme si až na letišti, ale výjimku uděláme i zde. Kdo chce, může si i šáhnout na hada. Joho! Ale ti hada. Tak, jako vám se nechce nikdo fotit, jo? To se najdou, že jdu se nahoru a teď nic.